Kevine, porážka se Zlínem, ale zápas, ve kterém bylo vidět, jak moc chcete vyhrát. No, museli jsme to nějak urvat, ale bohužel jsme nedali svoje šance a nebyli jsme tak jako chytrý dozadu dneska, tak bohužel jsme to neurvali. Vy jste dali gól do šatny, ty jsi dal vlastně první branku za hradecký tým v extralize, tak tam vás to mohlo asi hodně nakopnout, to bylo povzbudivé. To byl důležitý gól, tak to přenést do druhé třetiny, ale nestačilo to. Co rozhodlo? To, že když vy jste dali kontaktní gól, tak oni zase odskočili o dva? No, já si myslím, že prostě jsme nebyli tak silný vzadu, jak můžeme být. A prostě malý chyby a takový. Třetí třetina, ale tam jste si už vytvořili ten tlak a bylo vidět, že už tam je určitá uvolněnost. Vnímali jste to tak, že by to mohlo jít? No, mohlo to jít určitě, jak Ruda dal gol hned, tak nás vedlo a tlačili jsme, ale nestačilo. Tak jak jste vnímali tu atmosféru v hledišti, přestože jste dotahovali celý zápas, prohrávali, tak diváci vás hnali? No, atmosféra byla super, jako vždycky, ale nemohli jsme to dotáhnout. No. Jeden den volná a potom Třinec, tak to bude asi další hodně důležitý zápas, no který není? To je důležitý, ale každý zápas je důležitý, ale teď si musíme připravit na Třinec. Tak jen díky a ať to gólově vychází i dál a s vítěznou koncovkou. Děkuju.